Zdravíčko lidi, vítejte u dalšího Let's Play keře WWE 2K16. Dneska budeme opět pokračovat My Career Mod. Včera jsme udělali placenou akci TLC. Nezájem, že nejsem připojený k internetu. A tím pádem jsme obhájili opět titul, takže to znamená, že ještě Royal Rumble, Fastlane, WrestleMania. A tím pádem budeme mít titul rok, díky čemuž budeme mít splněno, jo, ten horní challenge. Držet titul 365 dní. Takže doufám, že se nám to povede. A teď nás čeká zápas proti Tysonu Kiddovi. A hlavní mise, jo, udělat dva finishery během zápasu. To nebude žádný problém. Ale mám takový dojem, že spíš mě někdo napadne, no. Jo. Tady mám i výběr. Teď mě něco napadlo. Chviličku strpení, hned uvidíte. Jo. Tak jo. Tak a než to naběhne, tak dojdu pro ovladač. Tak, tady je. Super. Tak. Dám to na míň. Tak. Tak jsem zvědav. Tak. Omlouvám se, musel jsem to přerušit, protože jsem zjistil, že nahrávám ve 4K, což by stejně nemělo smysl, protože obecně ten Let's Play upravuji na HDčko. Ale dobrý, v klidu. A čekal jsem, že mě někdo napadne. Tak schválně, jestli to je Big Show, tak automaticky ne. Ani za milion let. Brock Lesnar, no i když, já nevím. A jako už jsem měl s ním, to dvakrát, ne? Dvakrát nebo jednou? Asi dvakrát jsem s ním měl feud, ne? Hold, to vypadá, že si zase budu muset vytvořit sám feud, že ano. Takže, ohni, Lillian, děkuji, převelice, to budu potřebovat teď. No jen poběž, no poběž, tady jsem, ježiši, to je trotl, skoč. Tak nic, škoda. Dopr, a sakra. A já myslím, že ho hned sundám, když. Když už. Oh, come on. Is that really necessary? Oh, that's one way to make your lunch come back up. Well, we're on the move. Aha, to jsem to udělal. Ah, bože, bože. Sorry, Broku, ale svoji šanci si už měl. Dáme šanci jiným. Ano, bla bla bla, Brock Lesnar, bla bla bla. Je to pořád součást biznesu. This is all part of the business. People are gonna. There is a lot of. I'm not focused on anyways. I don't think there's tension at all. Sure, we've crossed paths, but that's it. My mind is focused on the WWE Championship, nothing else. Tak. There you have it. Nazar. A teď jdeme na tu určitou věc. Sami teď uvidíte. Tak. Už mi nám to mělo naběhnout. Kouknu, dobrý, ti nic se neděje. Asi mi někdo píše. No, nevadí. Tak, šup. Jdeme na to, bude sranda.
Tak, go to match. A po dlouhé době zase být manažerem, že jo. No, ale budu si muset dát zase bacha na ty tlačítka, protože se můžu jednoduše překliknout a stát se může to, že to dopadne špatně. The eccentric Dean Ambrose lives right. Who is that? Ambrose, you some daddy. Ricky Pomost, kámo. No sundej ho, ne? Sundej ho, má šanci. Ježiši Kriste. Elta. Zase, District of Rock. I think we've got a moment here, and for Dean Ambrose, what can you tell us? Put him. The Rock's been such an icon for so long. People feel they really know him. I mean, playing on the University of Miami, the influences on him from both his grandfather, the High Chief Peter Maivia, and his father, Rocky Johnson, one of Hollywood's most captivating leading men. His family is beyond proud. Oh, pěkně si ho sepřel na pána. Tak, co pak nám dalšího předvedeš? He's simply reminding him that he's here. Jsme udrhl záda. Stejně jako tam za tím pauzičkou pěkně na něj skočil. This match is being televised around the world in 18 languages and in over 110 countries. Absolutely amazing. The world is watching. On tak to je bylo zrovna ono, čemu jsem chtěl tleskat zrovna. Hej, tady jsem, pojď sem, no, pojď sem, pojď sem. Máš nějaký problém? A no, tak už asi ne. A sakra. Dobře, dobře. Bude má sekce, dělej, využij toho. Jeho bývalý finisher. Tentokrát jako normální chvat. Pěkně, dobře, do něj. Jo. Ještě můžeš, dělej, ještě. Super, super. Ne? Škoda. Dobrý, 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 dobrý. Nevykryl to, což je super. A tohle už vykryl. Ambrose ale taky může vykryvat. A jdi po něm, jdi po něm. Haha. Super, super, už máš hlutou. To je moc brzy. No, no. Jako, co to má být? To je ale sičák. Tak to nechceš? To opravdu nechceš? Pak tady si Ambrose věří, tak jo? Tak stálně. Tak jako... Po. Dobře. No páno to dal pěkně. Rocko už má pomaličku červenou. Ambrose má signature. A to bude zřejmě submission, že ano. Posuň se ho do prostřed, tak. On totiž má vlastně ještě jeden signature, že si ho vyme a upře ho o ty provazy a udělá vlastně ten svůj clothesline. Ale nevím, jestli to tady... No. That was some serious punishment. This could end it in a hurry. Dobrý. The arm trap, cross leg, STF. That'll do it. That's the longest name in the history. Pleskám ti, brácho. Dobře jsi ho rektnul. To je brzo. Ještě máš žlutou, to vykryje bez problémů, no. And the match continues. I love this. There's no keeping this guy down tonight. Jdi po něm, tygře. Tak nic. Dej si bacha. Dej si na mě bacha.
Já jsem mu mohl poradit teď. No vlastně musíte jít vrátit taky do ringu. He wants this battle decided inside the ring. And that's why he's such a great athlete, such an important superstar. I think one of the things fans all over the world share in common is they know what to expect from Dean Ambrose. Ale dávám mu pěkně. Byl Spinebuster, tak to je můj člověk. To je můj člověk, a to bez debat. Aha, Rocko už má taky. Signature. Protahovačka? Ne. Dobrý. Tleskám ti. Vysvětli mu to. Oh my god. Rocko, tady jsem. Tady jsem. A do prčic. This is genius. He knows how to turn the tide of a matchup even from ringside. If he continues to get his way like this, the match will easily become one-sided. Haha, to víš, že jo. That was rough. Ale ještě furt máš žlutou, Ambrose, takže v klidu. Já si dám chviličku pauzu, protože nemůžu teď. Cože, ty krásko. Nemu dělej, nemu. Dobrý, dobrý, dobře. O, další DDT, pěkně. To mu ještě víc pomůže, protože on má DDT, ne? Tu kopačku má. No počítej ho. A sakra, škoda. Taking a bit of a beating so far, but nothing that can't be overcome. Out of pritchett. Oh, out of nowhere! Stay down! Stay down! Vykryto, vykryto, ty ve, vyť máš sekce. Jo, vykryl to! Má finisher. And a solid punch from the Rock. Abych potřeboval, no. Ben. Ale teď nevím, jak jo, teď kontrol, dobrý. Já dolů, tak. Hej, dej jim upokoj. Mazí do ringu. tak určitě no. Těžký rebel. Tak jsem tady. Kdyby si třeba počítal ty, pruhovaná zebro, no. Že mu to taky trvalo. Shit. Dangerous submission hold here. How much punishment can he absorb? Really going to work here, just wrenching that thing. A na tomu zatleskám. Jo, dridi. Yes. Počítej, jo. Počítej, dělej. Ej. Na pána to dal, na pána prostě, Dean Ambrose, těžkej šéf. Stěna, dal to libově. Ale to hustě. No, tady bylo pěkný DDT.
Here's your winner, Dean Ambrose. Yo. Super. Doufám, že tímhletím jsme uzavřeli přátelství. No, uvidíme, až se přesuneme do SmackDownu. Ale doufám, že se to povedlo. Já se mezi tím jenom podívám. Dobrý. Tak jo. Už jsem zpátky. A nezájem, že nejsem připojený. Hergot, proč mi to musí furt ukazovat? To je tak retardovaný, až to není hezký. Ale. Zase, po dlouhé době. Tak, put. Four star match. Jo, prohrát, no tak to určitě. Jo, počkat. No jako, to si děláte srandu, že jsme neuzavřeli přátelství, jako, really? Sakra. Tak to mě štve, jako. Tak jdem dál, no hold. Ty krásku, tahleta hra mě přivede k šílenství. Když něco chci, tak jako to musí být úplně naopak. Tak pokračujeme, jdeme na to, moje bitka. Boom, pěkně jsem tě uspal. Oni zebro, nebo tebe sundám. Tak, to byl clothesline? Ne, to byl ten super shoulder block. Na koho ty tam zaručíš? Mám tam pro tebe dojít? Tak, pěkně takhle zkombinovat ty chvaty, které mám v arzenálu, aby z toho vzešlo něco nového. No foď to, to víš, že to foď. Je ty tam vzadu, no sedni si radši. Nebo tě uspím taky. Boom! Pouzaj na pána. No jak jsem mu to vykryl. Tak to jo. Tak přesně, tohle jsem očekával, že se stane. Skoro si dal i o ty provazy, což by byla nemilá věc. Jo, ještě něco, zítra jdu na noční, ale ještě dřív. A to v 6 hodin a budu tam až do 3. Bohužel jdu hlídat nějakou akci, takže doufám, že z toho vyváznu bez úhony. A v sobotu mám 13 hodinovou směnu. Nějak od 7 do 8, a je to taky noční. Naštěstí. Protože kdyby to byla denní, tak to bych asi nerozdejchal. Protože když mám denní, tak to je peklo, doslova. Tak je asi tak. Ale videa budou, to se nebojte. Jedno, dvě videa budou a v sobotu bude hlavně další DC Origin. A tentokrát na Green Lanterna. Ale Jordana. Bude to pecka. Byli tu byli na šéfa. On nemá sekce. Sakra, kdyby jsem si toho všiml dřív, tak... Můžu tady hrektím. No tak to asi nedám, že jo? No dal jsem to. Že v klidu. Pěkně, dobře. Dobrý, mám fialovou tak zhruba půlku, no. Ono se to čím dál víc, spíš čím dál rychlejc vrací. Vždycky mám radost, když se mi povedou tyhle ty chvaty v rohu ringu. Protože aspoň
V tom zápase uvidíme i něco nového. Mané furt to starý, že jo? No jasně, vykrývej. Víš, že jo? Takže to vypadá, že dneska si to už ani nebude, což je škoda. Jakoby rozjet nějakou rivalitu. Bohužel, no. Škoda. To byla dělovka. Tak co teď? Zase jsem to vykryl. Haha. To víš, že jo. A s otočkou, no. Takový katapult, jakoby. Jo, a další let's play bude pravděpodobně asi až v pondělí. Ale díky bože, že příští týden už jsou prázdniny, nějak od čtvrtka, ne? Ale ve středu jdu na předpremiéru filmu Batman v Superman. Ha. Jenom škoda, že ty prázdniny nezačínají už ve středu. Bylo by to mnohem lepší. Koukám, mám 88%, takže bych už využil ten finisher, co mám v záloze. Hoho, get track. Tak správně. Hohoho, načisto. Dobře. Výborně. Že bychom stihli ještě nějaký zápas. No ne, ne, máme ještě 10 minut. To dáváme v pohodě. Náš problém. Můj problém to není. Lítající Ambrose létá tam a zpět. Jsem zav... Co udělal s tou věcičkou, co dostal jako dárek od Folio. Jestli s tím pěkně zmaluje Lesnara na WrestleMania, já bych se ani nedivil, i když do hlavy ho praštit nemůže, protože víte co, PG era. Takže tím pádem buď záda, ruce nebo nohy. No, uvidíme. Že bych už mohl tunit dál. Bejtňu, jo, bejtberet. Dobré. Jsem takhle kouknu. Už jsme u toho. Ring escape, pinfall combo, co pak tady máme, do ring attack press. Ring escape, a jo. Si koupím ring escape. What? Teď jsem si ale koupil, ne? Proč si ho tam nemůžu dát? What the hell? Tak to je divný tuto. Teď jsem si ho právě teď koupil a... Jakože nic. Nic se nestalo. Teď ho tam ani nemám. No. Už jsem si myslel, jako. Už jsem si myslel. Nebych se pěkně naštval. Ježiši, jdi s tím někam, už s tím upozorněním, ty krásko. Running, jo, tak to je v pohodě. To dám v klidu. Pane Ambrose, na slovíčko. Ano, děkuji. Tak jo, vidíš, tak, meč. Jdeme ho znovu podpořit a jestli to i tentokrát, jestli se to i tentokrát nepovede, tak jako já už nevím. Až by to mohla běhnout, tak.
Pachat. Vajete, to jste měl dělat. Pojď si, pojď. Za toho sundej, dělej. A... Hm, asi mi to vykryl. Paráda. Pojďte, tady jsem, pojď si. Máš jaký problém? Máš jaký problém, jo? Tak už ne. Zase, deja vu. Skvělý. Jakmile mu chci pomoct, tak hned, jako... Because anything is what Dean Ambrose can do to an opponent during a match. Definitely looking good so far. Hasn't taken too much punishment up to this point. Kind of a big knee, though. Raw has been the site of some of the biggest matches on sports entertainment history, and this match is sure not to disappoint. Co to Co to má být? Co? Jako... Bacha, Emery! Dobře. To nechceš? It'll be interesting to see who becomes the alpha male early in the contest. Yeah, the fight is on for dominance. Hey, Ambrose. You know, Michael, Ambrose is so out there. Attacking him first, straighten him out. Musíš přemýšlet, jo? Jibo něm. Dobře. A já jsem mu poradil. Vidíte? Teď mu to jde pěkně. Na pán. Au, hele. On ještě ani nestál a ono praštil. Co to má jako být? Take control. Kdyby něco, jsem tady. Dobře. That's not the way you want things to go down. Literally, no kidding. They went down hard. One mistake, one moment of hesitation, and you could find yourself in a world of hurt. Bray Wyatt emerged in WWE in the summer of 2013, and well, this company hasn't been the same since. He brought his family with him, and Bray's sights have been set on the Shield, Daniel Bryan, and John Cena. Dobrý, dobrý, vykruto. Tak, rokytíček, výborně. Tak, zase mimo ring. Suplex. Jako dobře. Tleskám. Ještě jednou tleskám. Tak až se ti i tohleto povede, tak nevím, jako. Tleskám. Tak to bylo pěkný, to bylo pěkný. Vajete, by se asi to moc nelíbilo. A sakra, ty podraťák. Vajete, pojď sem. Co mu to děláš, co? Co mu to děláš, ty jeden? Co mu to děláš? Vejta ho. Je moc brzo. Huhu. Očekávej neočekávané. Asi k ničeru, že by. A ještě se mu to i povede, super. Jak mu hned ubyla půlka, ne? Ta celá žlutá, jak mu ubyla. Ta poslední část žlutý. A to bude teď. Zase pinfall. Zajímavé. No. To je moc brzy. Bacha. Dropkick, jak vždycky pomůže. A příprava na finisher. A dej mu. A hned pinfall. I když on to vykryje. No. Jenom blbý, že White má signature. To není moc dobrý.
Tak a tohle byla asi jeho chyba. To byla Ambrosova chyba teď. No. Pěkně. Makes it pay for all that. Hey, the shoulders are down. Čumíš, co? Čumíš. To je můj budoucí parťák, ochu. Aha. A direct hit. Talk about getting tagged and knocked in the middle of the game. Dobrý, už zase myslel, že mu se dáte sister Abigail. Oh. Ne? Jo? Tak to bude. To dáš, tak. Oho. Škoda. Takhle kousek byl. Kam saš? Tváře. Spinebuster, no, to vidíte, jo. Always a target. I know what you mean. You know I've got a weak back. How long did you have that? Oh, about a weak back. It only takes a couple of those to bring his night to an end. Za chvilku se to přeruší, ale tím pádem se spustí nový nahrávání, takže v pohodě. Great one-on-one action here tonight. Dean Ambrose is not someone to sleep on. He's making a statement here with this. Boom. Haha. Signature na pána. No, šup, šup, tak. Výborně, tak. Donuť ho. Donuť ho. Škoda. When you get in control like this, you want to throw everything at your pan into the cover. Dáš, to dáš. Ah, sakra. Ale ještě máš finisher. Ještě není všemu konec. To byl pěkný powerbomb, ale. Jo, tak on taky používá ten druhý finisher z rohu ringu, ne? Dobrá. Co to mělo být? Dám mu dva signatury, dva finishery a on to ještě rozdechal. Jako, tak to mi hlava nebere. Vajte, pojď sem. Co mu to děláš, co? Mám ti jednou balit. Ne. Jako... Tohle už fakt není normální, jak mu to... furt vykrývá. Anytime you can string offense together like that, what a move! What a smart move! Watch out here! We may very well be witnessing one of the greatest episodes of Raw in recent memory. Once you get out of the ring, anything can happen. You've got exposed steel, concrete, Ambrose. And all of it can be used. Použij hlavu, kámo. Použij hlavu. Jo, hraj to hlavou. A to jsem asi neměl dělat, co? Já jsem debil. Do prkení ohrady. Jsem asi nevěděl, že jo. No, ale on půjde za mnou, ne? Mi bude chtít sundat, ne?
ale já už jsem tím pryč, to je taky dobrý. No, tak to skončilo špatně. Ten rozhodčí je trošku taky mimo. Už to s ním skončí. Sometimes when you get outside the ring is survival. The match becomes almost secondary when you get near all these dangerous objects. No, tam mezi tím jakoby zbombí, proto tam nechápu. Just trying to goad his opponent into making. Užijte si zebru jedna. And I think he's begging him to bring it. Seš moc pomalej. Skvělý. Zapomeň. To víš? Cože? Hej, já si z něj srandu. A máš to. Za dva signatury a za dva finishery, co ti udělal. Tady to máš. You have to wonder what's going through these guys' minds in a match of this magnitude. Wow, I cannot believe Dean Ambrose got. No, no. Sakra, škoda. Tohle ten zápas nebere konce, co? To je trošku blbé. On se nám trošku sekl, Wyatt. Ergot. I can't tell if that's a cut or a broken nose, but either way, the referee might need to stop this fight. I can't believe everything that's transpired thus far. It's been so physical. You're right about that, Cole. This has been an all-out war. Oh, his body has to be broken right now. Not a lot of spring left in his step right now. The frequency of this move is becoming deliberate at this point. Tak mu už dej ten pitomej finisher, sakra, na to čekáš už. Na Vánoce nebo co? Bylo zajímavé. Ne, on prostě furt musí do něj jet, on mu nemůže prostě udělat ten finisher, že jo. Wow. Tohle je trošku vypadá divně. Oh, hurá. Aspoň, že to vyhrál. Konečně, jo. A tím pádem se tímto, no spíš, tím pádem tímto dnešní let's play končí. Ale ještě se musím dostat do hlavního menu. Což bude trošku chvilku, což bude chvilku trvat, protože nemůžu se z toho dostat. Hurá. Tak lidi,
to byl dnešní let's play, ale vypadá to tak, že ještě nebudeme parťáci, což je škoda. Kdybych nenapadl Vajda, tak bychom to možná dali dohromady, ale bohužel nějak to nevyšlo. No, i když... Please welcome my guest tonight. Ale, co pak? Let's talk about Dean Ambrose. It seems like you two are getting along. Could this be a formation of a new tag team? Ah. The two baddest men on the planet joining forces? Do you know what this means for the tag team division? There is going to be a lot of bodies piling up. Kápové, ne? Isn't ready for it. Velcí šéfové společně. Let's talk about Bray Wyatt. You two have been clashing a... Aha. Mm-hmm. He's trying to start a war, but he can't finish. That's fine. I'm up for the challenge. I just hope he's ready for the fight of his life. This is not just a rivalry for me. He is standing between me and what I want. And he'll soon regret it. Takže to vypadá, že... rivalita proti Bray Wyattovi. There you have it. Back to you, Cole. Tak to bude zajímavé. Tož. Jo. Tak jo, a tím to končí dnešní let's play. Doufám, že sám dnešní let's play líbilo a že budete stále sledovat tu herní sérii. Pokud se vám toto video líbilo, můžete dát like, komentář nebo po případě sdílet toto video, aby ho vidělo co nejvíce lidí. A taky mi nezapomeňte dát odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu těchto videí. Jo, všichni, připomínal jsem si další trošku těžší challenge do WrestleMania, se pokusím překonat buď hranici 800 odběratelů, nebo hranici 900 odběratelů. Tak vás prosím, pomožte mi překonat tu hranici. A předám děkuji za vaši pomoc, za vaši podporu, protože nebýt vás, tak bychom dneska nebyli tam, kde zrovna jsme. Pak vám všem moc samozřejmě děkuji za vaši pomoc, za vaši přízeň. Tak to už bude z mojí strany úplně všechno dalších videí. Čau.